Asi ve Frýdku Místku, Luna Park Černý Korzar. My tu máme klace, trampolíny, draky, dětská máš, ruské kolo, velký rytířkový kolotač, zvonkovou dráhu, centrifugu, lavici. Dobrý den. Se podíváme, kolik to tak stojí přibližně. Všechno za 25 korun. Krom autodromu, tady stojí 50 korun. Dneska máneš. A novinka, kterou jsem ještě tady neviděl od Černého Krzára, jsou tyto dětské autíčka. Tak, to byl Luna Park Černý Korzár. Uvidíme, zase tady zastavíme sobotu. Tak, to bude všechno zatím. A hned vedle Černého Korzára si můžeme všimnout i cirkus Humberto. A úplně s tímto bych se úplně rozloučil na závěr.